Počkej, to je takhle tady, jo. Lucko, tady mají kamery, kurva, neventi. Marty, já mám sračku. Běžte. Podívej se, stávě, jde vám posraný. Nebudu na to žádná, úplně... Mám to posraný, nebo ne? Neměl jsi zbrát bílý tričko, ty vole. Tady to máš. To si děláš, kozy. Já si prdel. Kuba si prostě posral trička, no. No, tak... Ty vole, 5 minut jsem trávil jenom utíráním zadku. Ty jsi pil si? Pil jsem. Kurva. Co? Třebu to zapnout. Proč? Jsem v nesnázích. Vůbec jsi kokot? Jo. Tak vzal jsem si 2 kozlíky jen tak do pohody. No a... Tak si jich vezmu ještě tak 6-7. MC Poděs. Dealer drog. Jo, to jsou ty Kubovi, ty vole. Jsou Kubovi střelíce. Kubo, 2000 korun. To jsou ty holčičí, jo. Dej tady bordel. Ty vole. No, testuj to. Dej test. Kubo, co bys řekl o nich, ty vole? Pravá kůže jsou fakt holčič. pro ty holky nejkomfort, ty vole. To je poprvé, když si koupíš svoji velikost, ty. Kámo, 43. Minulý rok jsem měl ještě 45. A jak začnu kupovat holčičí, veď, jak Marty, ty bredy. Ty vole, tak jako... Tak, poděs, tyhle si můžeš odníst domů. Ty jim vrátím, ne asi. Koupil jsem si tady ty Nike Air Force. Velikost 43. Si dáme to normální, tak jednou ten B-Smart, ten Twister s hranolkama. Takže B-Smart, my... Kde jsme? Na Chodově, vole. A co tady děláme? Need for Speed Chodov. Need for Speed Chodov? Přesně tak. Já jsem si teďka dal stripsy, tyhle a pálí mě v huběk. Rozumím, další americký filmy, seriály, prostě vždycky jsem to chtěl zkoušet. Já chtěl vždycky vyzkoušet tohle. Skoro jak kdybych si je čistil já. Jdu chcát? Já mám úplně mokrou pusu, no. Když se dělám pokryš na pravý nohu. Takhle, že myslíš, takhle chtěš normálně. Bolí mě noha, volá. Noha. Já se jim pusím. Jseš krypto, ty vole. Z vědeckého hlediska. Hej, ty vypadáš jak ten Olek, ne? Jak tu měj to auto, víš, ne? Pěkná blondýna, Vláďo. Ty vole. Ty vole, tebe jsem ještě takhle pivo neviděl pít. Ne, jedu to do sebe. Hej, Kubo, to je ta Eiffelovka, jo, tady čto. To si píš. Tam jsme byli nahoře, viď? No, observatoře. Ne, byli jsme tamhle v tom prvním patře v restauraci a šli jsme tam jenom vlastně doprovodit. Hnedka jsme odešli do hospody tady za roh a myslím, že dobrý, dal jsem si žebra pro žebráky. Pamatuješ na to? Jo, pamatuju, vole. Jsem špatně ovládal kobru, ty vole. A teď, vole, tu podrážku těch nových bot, ne? Kuba jeho první tankování. A jako první není, no. Ty si dáváš záležet, Kuba. Vem to i jim. Ještě tady to zrcátko. Ale zavřu baka, ne, baka vypi, ne, dobrý. Zatím to docela jede. Jedeme do Bratislavy. Jedeme v Maserati. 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 A jedeme
skoro 130 na stovce. Promár. McDonald's je prostě fajn. Dívej, to už jsme dáme, jo. Čivo, jaký úklid, ne? Dívej, tady každý telefon ucha. A je tam potřeba rád hodnotu, jo? Super, tak díky. McDonaldu tady někde na dálnici. Fakt jo? Ne. Tak já ti pak zavolám, jo? No, řekni, jak to chutná. Ty jsi to určitě ještě nikdy ne, tady ten cheeseburger. Máme v novém bodu podobný fast food. Ale tady jsem ještě nebyl, no, McDonald. Koštu poprvý. Akorát teda... Ta odležela okurka mohla být trošku lepší, jo. A nezapomněli na ní, jo? Jo, nezapomněli na ní. Ale jde to, jde to. Co je? Dal jsem si po dlouhé době tady v McDonaldu McNuggets, nic moc, zlatý KFCčko. Nechutné, jo? Ale platil Kuba, takže jsou dobrý. Jo? Hele, dámhle ty vole, mají ty pusinky za pár korun. To je tvoje Maserati? Ty vole, se nechám vozit, vole, mě sere řízení, víš co? Já se rád nechám vozit. Jsem rád, když někdo za mě tankuje, a dokonce jsem rád, když za mě někdo platí. Ale tady se ještě platí český hlada. No, to se neboj, že se tady platí. Já jsem takový, ty vole, špatný Kuba, vytáh eura. Neboj. Ty máš koruny, no ty vole, myslíš, že to je? 50 euro. Ty vole, no Kubo. A na Moravě se platí vše? Lituji, že jsi nešel se mnou na záchod, týpek se tam normálně koupal v umyvadle. Já jsi prdel. Jako fakt, nahatej. No. Nekecáš. Ne, fakt. Jakube, si ledové. Je to dobrý. Jeli jsme Maserati sem. Taky, ahoj. Co se děje? Ale to radost tahat ty piva. To víš, že oni nám taky udělají radost potom, že jo? No, jo, to je jasný. Ale každý pivo, dobrý pivo. Ještě, že nekouřím. Budeš večer. To si stihnu vyhonit, ty vole. A teď moment. Nic. Tam jdou světla. Musíš to, víš. Jasně. Jak na Saňťubu. Ty vole, Kubo, my máme rozdělený postele, co to je za spravedl? Dáme dohromady, když jo. Pěkný to tady je. No, ale. Není to špatný kumbálek, ne? Kamo. No oni nás tady přivítali. Jedny páry bot, jeden kus bota. Jedna bota, ty. A, heleď, tři kozly pro tebe. Pět staráčů pro mě, ty vole. No. Ty úplně věděli, že jo. Kámo, ty vole, vždycky tak dostaneš. Stropí normálně mezinárodní prostě ostudu. Mezinárodní ostudu. Dobrý večer. Poprvý na Slovensku. Nebo tamhle máš bratislavský hrad, nebo... Kdyby si kurva nečutnil do kamery, radši se koukal, že tady by to je hezký. To lezeš jak... To není jak Maserati, viď? Nyní vcházíme na ulici, která se jmenuje, pokud se nepletu, Pražská, ale možná se pletu. A jmenuje se Obchodná, ano, což je skoro podobný. Tam se nachází restaurace Slovak Pub, kam míříme, kam si dáme halušky a pivo. Tak. Jo, zase kouříš, jo, kdyby to viděl tvůj táta, ty vole. Ale to tam, kámo, nemůžem dávat. No, já to jemu tam... Jemu to rajce v oči, jo. Co to tu kopej za škopky? Bažanta, viď, ty vole. Slovenské. Nejenom, že já jsem bažan, tak musím dát pořádnýho bažanta. Chuť jako úplně, počkej. Není to špatný. Jo. Není to vůbec špatný, ale tady s klukama, viď, ty vole. Učíme se slovensky. Co haluj jde? Halušky.
Ty vole, úplná tragédie. Zlatý český halušky, ty vole, ta brinza, fakt, ty vole. Kuba ten už tady málem lítá, jako, jak hadr na holi. Na sedmičce není nic a voda. Není nic? Šestka, sedmička, není nic, jo? A já říkám, není nic. A ona. Neznám příčiny, proč by tam neměly být. Ty jsi pak kokot, tyhle. Tady ten člověk si nastaví třeba 10 budíků a ani jeden ho nezbudí, vole. Mě zbudí každý zasraný tvůj budík, tyhle. Mně ne. A to ten problém. Potřebuji ještě víc. Kuba, ty vole, můžu to dneska spinkat. Ty čuráku, já potřebuji chcát. Ne, oh, kamaráde. Kuba, ty vole. Klidně ti přenechám. Já musím jít vylejovat. Ježiš, taková velká ztráta, ty vole, jeden kousek. Jeden celý kousek. Teďka přeším, jak to tady vyřeším, vole. Máš, máš koště. Bomba, už to vidím. Oh, kolik to je dohromady, prosím? 94. Oh, hezky, to takhle ukazujete, super. Dobrý, pohoda, tak teď si vybírají kolegové. No, tak, taky kartou. To bude daleko, máte dlouhý kabel. Jo, ale má ty bavko. Tam dělal jsi. Ty vole, ty jsi pochcal jak ťulda, ty vole, na čiko. Tady někdo dováděl. Já to termoprádlo ještě z Vánoc pochcelý. Jo. No. No. No, tady byste aj, slyšeli, to se podělíme na streamu. S osobním řidičem na sláče v Libu. Točený pivo. Nějaký moravský zapare, nevím, nejsem si jistý úplně. Já si to nepamatuju, víš co? Ty ve Kubu Ducháče, toho jsem jak živ neviděl s cigárem, ty. To je hrozný, ty vole. Fakt. To je rakovina. No, teď už si to nepamatuju, kurva. A pak tak. A pak tam děláme. To vidím, máte. Pojď a teďka se připrav. No přijde no. To zařadím a odjedu. To jsem o tom opřel. Go shop, it's your birthday, Vamos a la playa. To se naučil česky zrovna. Neruším tu zrovna nějakou paní uklizečku při práci?